provedeš to, já jsem to zrovna vypnul, ty vole. Hele, Mára, máš bavit náhradní hadry? A neříkej mi to, ať ty jsem pár, bych to byla... Ty jsi za nezapomeň. To už mě pojde do sáhla. Ovno. Pohodě. Čekni si, ty vajači. Na lavičku, ale. Jo, že jo, pozvi se na lavičku. Jo. Jo, ale Máro, zvoní to počkej, já tak jo, jako. Čekaj, znamená. A hlavně ti zvoní, někdo ti volá. Marečku, někdo ti volá. A hlavně, že ten telefon ještě máš. Tady je kola, či to je? Je to tvoje. Je to ale necháme, že to má na zadě. Máro, tak já jsem na řadě. A má je po pohodě. Pohodě znáš. Dáš se lakým? No, ty se lakým. Dáš se lakým? Můžu dáš se lakým? Včera ani se... Kde jsi je našel? Máro, lezeš mi tyhle do videa. Chodí ti to. Tyhle střih, vole. Akce, vole. Máro, máš střih. Akce. Akce, vole. Střih, akce jeden. Máro, dáš mi cígo? Jako zajíci, kalíci. Tak jen půlku. No jako, co? Poslední. Ne. Malej, tak chci. Malej. Malej. Hodně malej. Teďka šmoula. Malej oheň. No fakt. Ne, já bych si musel tak jako... Fak, tak si tak... Já mám plný nos, něčo... Chyba kámo. Nebalmi. Nemůžu to mám vášit. Já jsem si myslím, že bavím. Ne. Ty vole, malý, mobil, teplá, čítat ty lidi, odžrát lidi. A úplně ty vole.